Je to, že říkám hloupá blondýna, aby jsme tady jednu nestřihla při rozhovoru. Ne, tak já taky vím, že jsme v rádiu, že potřeba mě trošku přiblížit, aby lidi věděli vůbec, s kým tady mluvíš. Je to pravda. Dnešní obchod se vzpomínkami vzpomínáme s posluchači na naše idoly mládí. Já už jsem jich pár prozradil. Měla jsi ty nějakého idola? Tak měla, byly mě asi 4 roky a byl to Pavel Horňák a měla jsem s ním nesmírné trápení, protože jsem měla plakátek jeho obličeje nad postýlkou. Ale byla jsem malinká, takže jsem vlastně nevyskočila tak vysoko, abych mu dala pusu. Takže měl takovou ušumtělou bradičku. Pavlík. A kterou písničku hodně jsi měla úplně nejradši, prosím tě? Tak já musím říct, že se nemůžu rozhodnout mezi Kotě už spí a Máme ples. Tu druhou vůbec neznám. Máme ples, máme ples, máme první i poslední, je to náš maturitní ples. To tak, neznáš? Tak tohle ne, Kotě uspí. To jo, to ale, zná každej. No určitě, určitě, je zabitý Evičko, co to máš za tričko. Evičko, tričko, ale pozor, a ještě tam byla jedna, a to bylo, teď vám to nezaspívám vůbec, ale to bylo o tom, že on říkal holce, aby už jako za ním nechodila, že už ji nechce. Mm-hmm. Velká drsná. Tak to jste vy holky museli prožívat, že? Hodně. Tu písničku z druhé strany. Bolelo to. Ale je pravda, že Pavel Horňák, Michal David utvářili i mé rané dětství, takže my si můžeme podat ruce v tomhle směru. Pojďme od těch idolů někam jinam, když už jsem zmínil písničku Kotě už spí. Ty jsi hodně na kočky, víš? Ano, já mám 2 kočky, Šklíbu a Blešku, tímto je zdravím a holky, já vás varuju, jestli doma bude bordel, až přijdu. To to kočky dokážou. Ano, ano, to oni umí úplně perfektně. Ty jenom slyšíš, že odmíkám dole v baráku dveře a přijdu nahoru a tam najednou to vypadá, kdyby proběhlo tornádo a to je pomsta za to, že jsi mě nechala doma samotné. Mm-hmm. Znám to, měl jsem kocoura Tima. Kocoura Timáka. Bohužel byl přijet autem. Udáce. Takže ty má už než nějaký ten pátek. A to byl tak bezvadný kocor. Já když jsem přišel domů vysílený, sednul jsem si na toaletu a tam jsem třeba pobyl půl hodiny, tak on mi seděl celou dobu na hlavě. A na hlavě? Jo, takhle, tak holky zatím dávají jenom klín. Tak to je musíš naučit nebo sehnat si kocoura místo těch holek, ale to byste doma měli asi přemnožit. Ne, já jenom jednoho přiberu. Dobře, říká Iva Pazderková na KIS 98, jinak mimo jiné také vlastně členka Fidlovačky. V čem se tam všem pohybuješ? Tak divadle na Fidlovačce na velké scéně hraju ve 3 sestrách, v Divotvorném Hrnci, hraju tam v Nerušit prosím a v Lucerně a na komorní scéně hraju v Motýlech, to už zbývají jenom 2 představení, pak bude Derniera a budeme tam zkoušet novou hru další. Ale vy to máte hodně náročné, bo ty to máš vlastně hodně náročné, když hraješ v tolika rolích, mimo jiné vystupuješ z komiky v televizi v Koko TV na TV Barandov. No je to náročné, ale já za to děkuju Pánu Bohu, protože to je to nejlepší, co se herečce může stát, že mám práci. Uh-huh. Tak já ti přeju nějaký velký celovečerní film konečně. Děkuju. A možná takový film, kde nebudeš vystupovat za tu blondýnu, kterou vlastně tvoříš ve všech těch hudebních pořadech, televizních pořadech. Ne, chtěl by to nějakou opravdu zlou ženu. Tak páni režiséři, se nás teďka slyšíte, Iva Pazderková si řekla o zlou ženu a doufám, že ta rola dopadne. Děkuju. Děkuju za vzpomínku tady na KIS 98 a my si budeme hrát další muziku.